Deník. Deník naší cesty. Já a moji kamarádi jsme prožili nejkrásnější prázdniny. Podnikli jsme velikou výpravu. Až do pravěku. Zrovna tak, jako když si kluci hrají na indiány nebo na piráty. Byli jsme 4. Tady s tím deníkem, to jsem já. Uprostřed je Jirka, nejmladší člen naší výpravy. Vedle něho stojí Jenda. Toník tam není, ten nás fotografoval, ale v rohu je vidět jeho stín. Byl fotografem výpravy. A tady u jeskyně, co je ten křížek, našel Jirka tohle. A tím to vlastně začalo. To není jen tak obyčejný kámen. Je to skamenělina trilobita. Jirka tenkrát ještě nevěděl, že trilobiti dávno vyhynuli a chtěl najít také nějakého živého. Nevěděl, že dříve tady bylo mořské dno a trilobitů plné moře. Víme jen podle skamenělin, jak vypadaly. Aby si to aspoň trochu představil, ukázali jsme mu na téhle tabulce, že mezi námi a trilobitem leží asi 500 milionů let. A že kdyby ho chtěl vidět, musel by za ním sestoupit zpátky do minulosti jako po velikánských schodech. Musel by přes dobu ledovou, přes třetí hory, přes druhohory, až do prvohor, až k Silurskému moři, k trilobitům. Aby tomu líp rozuměl, zavedli jsme ho do muzea. Tady viděl jiné skameněliny, mnohem vzácnější a větší. Toník ho tam vyfotil s mamutem. Jirka na něj koukal jak na zjevení. Litoval, že ho nikdy nemůže vidět živého. Kdyby takový mamut běhal po lese, to by bylo něco pro Jirku. Ale ten život v těch kostrách a obrazech scházel. Co by Jirka za to dal, kdyby ty obludy ještě žili? A když čet v jedné Verneovce, jak se lidi dostali do středu země a viděli tu předpotopní nestvůry živé, věřil, že my můžeme taky udělat takovou výpravu. A protože se splnilo skoro všechno, co bylo v těch Verneovkách, rozhodli jsme se, že pojedeme. Že poplujeme po řece do naší jeskyně. Ano, jeskyně. To bylo to kouzelné místo. Tady začala naše výprava. Kluci, let je tady. Nevadí, veslujte dál. Přeci to jde? Ne. Prozatím jo, ale mně se zdá, že to bude pořád horší a horší. Páni, to je ledu. Vypadá to opravdu jako doba ledová. Jo, ale přes ty kry se nedostanem. Tudy by neprojel ani ledoborec. Musíme se přesto dostat. A nejdřív se pořádně oblečem. Jirko, na. Pořádně přes ty uši, nebo ti namrznou. Podej mi tu lampu.
jedem. Pozor. Dej pozor, Jirko. Neboj se, to nás udrží všechny. Kluci, vylezte a potáhneme loď po ledu, jako sáně. To je bude nápad, lepší. pojďte do kluci. toho. Tak jedem. Ještě kousek. Dostatečně. Tak chlapci, já můžeme jet. Ale bude to dřina. To nevadí, hlavně žije. Vemte si, kluci, jsou z povidla. Děkuju. Jsou prýma. Chceš ještě? Na to musíme dát zvlášť pozor, Jirko. To je přece deník naší výpravy. Tak tam hned něco napíšeme. Tak byla napsána první stránka deníku. O našem táboření v době ledové. Ledová doba to byla určitě, až moc ledová. Mrzly nám nosy a prsty, ale to nevadilo. Měli jsme radost, že jsme dorazili až sem. Nejvíc byl rád Jirka. Dočkal se. Měl, co si tolik přál. Dobrodružnou výpravu do neznáma. A druhý den jsme už byli zase na cestě. Na volné řece. Ledu bylo pořád míň a míň. Čím dál jsme byli od ledovce, tím víc všude rostly keře a stromy. Zrovna jako naše. A netrvalo dlouho a led zmizel úplně. Kluci, podívejte se. Tamhle u těch smrčků. To je mamut. Vážně, pojďte, pojedem blíž. Mamut. Opravdový mamut, kluci. Ten je takový kolos. Rychle, já se chci podívat. Já taky. Tak mi to ukaž přece. Klid, kluci. Teď se nás stejně nevšímá. Halo! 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 Pane mamut, jsme tady dobře v pravěku? Halo! Sedni si.
Když jsme se utábořili, mluvilo se jen o mamutovi. Hlavně Jirka. To bylo něco jiného, než kostra v muzeu. To bylo živé, skutečné zvíře. První, které jsme v pravěku uviděli. Brzy ráno jsme putovali dál. Ledovce byly ještě na obzoru, ale krajina se úplně změnila. Všecko se zelenalo a příroda byla skoro jako u nás doma. Jen voda z ledovců se hnala do řeky a nestačili jsme veslovat proti proudu. Hendo, koukni, vidíš tu cestu? Tady. Aha, tadyhle. Kluci, co to tam máte? Pojď se podívat. Počkej, já tě přitáhnu. Spadni. Pomalu a chytře, tak? Pojďte, tady nějaká stezka. Tu jistě vyšlapali mamuti. Ale stopa tu není žádná. Třeba sem chodí pít zvířata. Koukneme se dál, kluci. Aspoň kousek. To je náš. Pojďte, Pojďte, kluci. jdem. Pozor, nelez dovnitř. Nevíš, co tam je. Podívejte se, vyhaslé ohniště. Možná, že tu bydlí člověk. Pravěký lovec. A co když je vevnitř? Já myslím, že není. Je to tu celé zarostlé travou. Počkejte, já vám posvítím. Tak běž napřed. Nikdo tu není. Byl tu člověk a měl tady oheň. A lovec to byl. Podívejte. To je kus. A má. Au! Co to je? Co říkáš, Petře? To budou asi parohy z jelena. Je, toho bych chtěl vidět. Ten byl. Byl to silák. Musel nosit na hlavě aspoň A co metr. tamhle, kluci? Vidíte to? Pánové, s tím ani nehnem. A co tenhle kousek? Ukáž? Panečku, to je kost. Jistě bude z mamuta. Ano. A to je sotva 1/3 z celého klu. Uvažte, hoši. To bych si chtěl vzít domů. To víš, my se s tím budeme tahat. Zase jeden objev, Petře. To je kamenná zbraň pračlověka. A s tímhle si troufal na mamuta.
Ten se asi uměl rvát. To musel být hrozný divoch. Dobře, že tu není. Kluci, a co kdyby se vrátil? Stejně, já nevím. Ale tamhle je nějaká chodba. Tak si prohlídnem. Pro jistotu. Dej pozor, Jendo. Petře, Kresby zvířat. Bizo. To bylo největší překvapení v téhle jeskyni. Ty kresby zvířat. Ten lovec dokázal své dojmy a myšlenky vylít do skály. Lovil jeleny a bizony, ale dovedl je už taky malovat. A jak dobře. U řeky jsme viděli mamuta a nikdo z nás by to tak krásně nenakreslil jako on. Pračlověk, to už nebyl pro nás jen surový zabíječ zvěře. Přestali jsme se bát. Byl to docela jistě člověk jako my. Petře, než odejdem, opravdu si nemůžeme nic vzít. Vážně ne, Jirko. Jak bys to chtěl sebou vláčet? To líp má pravdu. To je škoda. Když už šel ven, pojďte, půjdem za ním, musíme dál. Tak jdem. Toníku, kam jdeš? Neboj se, já vás doženu. Přijď za námi, jdem pomalu k řece. Udělám si tu ještě pár obrázků. Toníku! Toníku! Volali jsme nadarmo. Toníka zlákala stezka, kudy chodil pravěký lovec. Chtěl ho vidět a chtěl ho vyfotit. Byl by to první obrázek pračlověka na světě. Představoval si, jaká by to byla senzace. Proto se odvážil do lesa. Do hlubokého a neznámého lesa.
Vidíte? Vidíte je? Heleď, tamhle. Petře, co je to? Víš to? To budou asi srsnatí nosorožci. Určitě, srsnatí nosorožci. Tak. A je po zápase. Jirko, jdem, musíme toho Toníka najít. Stejně jsme se tady zdrželi. Kluci, vždyť on plave sem. Jirko, co je s tebou? Co děláš? Ticho, ticho. Tam po břehu. Jde sem. Kdo? Pračlověk. Má oštěp, podívej se. Tam za tím křovím. Toníku! Toníku! Ty Kluci, kdybyste věděli, kde jsem byl, se s váma už vás takovou dobu hledám. To je hezký. Kluci, udělejte místo. Tu máš, postav se s oštěpem. Toníku, jako lovec. Dobré obrázky. Jděte zase, já ho slavnější vyfotím. lovec. Pozor. Hezky se usmívá. Jirko, Hotovo. A tak jsme u táborového ohně Toníka pěkně usušili. I tuhle událost jsem pečlivě zapsal. Byli jsme zvědaví, co nás čeká dál. Před námi byla ještě skoro celá cesta do minulosti země. Miliony a miliony let před dobou mamutů jsou třetí hory. Naše příští etapa. to bude něco. Třetí hory jsou tady. Hurá! Svetry dolů nebo se utečem. Jdem počasí jako u nás v létě. Jirko, vidíš? Plameňáci.
podívej se. Tamhle na druhém břehu. Takhle nějak jsme si představovali ráj zvířat. Jako někde v Africe. Byly tu gazely, antilopy, žirafy a sloni. Jenže tohle nebyl náš dnešní slon. To byl zvláštní třetihorný. Rozdíl byl ten, že tomu pravěkému kly rostly z dolní čelisti, kdežto u našeho z horní. A tenhle dravec měl taky kly. Byly to vlastně zuby, jako turecká šavle. Zabíjel na potkání, když vyšel na lov. Byla to jedna z nejhroznějších šelem v Třetihorách. Jirka litoval, že jsme nevzali sebou flintu. Ale to bylo dobře. Řekli jsme si, že jsme výprava vědecká, že přírodu necháme na pokoji a budeme jenom pozorovat. Kam šel? Já nevím, aby ho pořád hlídal. Radši se za ní podíváme. Já půjdu tudy a viděte tam. No dobře. Jirko! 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 Slyšíš? To je Petr. Taky ho asi nemůže najít. Pojď. Jirko! Jirko!
Kluci, Jak si to představuješ? Co pak neslyšíš? počkejte a pojďte mi radši pomoct. To je kousek. To se ti povedlo. Tam má aspoň 10 kilo. To si pochutnáme. To bude večeře. Když jsme se vrátili k lodi a viděli, jak Jirka září nad tím svým úlovkem, nemohli jsme se už na něj zlobit. Ona ta ryba byla přece jenom kousek. A tak jsme na Jirkovu počest pojmenovali to místo Verlíbí zátoka. My jsme vůbec horám a zálivům dávali jména, jako to dělali všichni pořádní objevitelé a plavci. A podle toho jsme taky kreslili mapy v deníku. Tady ta hora se jmenuje Hromová hora, protože nás u ní přepadla hrozná bouře. Ale opravdu hrozná. Tu noc jsme radši přenocovali na lodi. V tom okru jsme nemohli dobře rozdělat oheň. A bez ohně tábořit na břehu jsme se přece jen báli. První hlídka vyšla na mě. Přestalo pršet. Byla klidná tropická noc. Myslel jsem na všechno, co jsme prožili. I na domov jsem si vzpomněl. Co je? Nic, Jirko, nic. Jenom ta lampa. Malý plamínek. A tolik nám pomohl. S ním jsme byli v bezpečí. Jaká to musela být chvíle, když člověk zapálil svou první pochodeň. Když se zmocnil ohně. Od té doby se stal pánem všeho tvorstva. Začal být skutečně člověkem.
Kluci, ta dneska ledová. Jirko! Jirko! Vesuj rychle. Pryč. Další naše plavba, to byla vlastně projížďka nádhernou zoologickou zahradou v Třetihorách. Všude bylo plno nejrůznější zvěře a bylo jí tolik, že jsme se v ní nemohli ani vyznat. To je ale příšera. Něco tak ošklivého jsem ještě neviděl. A má ještě podivnější jméno. Uintatherium. Jak? Uintatherium. Kdo si to prosím tě vymyslel? Si člověk zlámal jazyk. Nesmějte se, kluci. To je vědecky správně. To je docela vážná věc. Věda nemá názvy. Proto si je musí sestavovat uměle. Jako třeba u tohohle zvířete. Proto je to vždycky řecky nebo latinsky, aby tomu všude na světě rozuměli. Tady se ty slepeniny slov snesou, ale ne v češtině. Znělo by to přece ošklivě, kdyby se říkalo hrbohlavec nebo křivohubec, nebo tak nějak. Tomu pořád líp sluší Uintatherium. Jirko, vstávej, už je ráno.
Hororhakos. Podívej se. Vidíš? Když lidé v dávných časech našli třeba jen dráp z takového ptáka, přimysleli si k němu hned celou nestvůru i skřídly. Tak vznikly některé pohádky o zemích draků a bazilišků, o jejich síle a moci. My jsme teď měli do takového světa draků vplout. Ne už pohádkových, ale skutečných, živých. A sotva jsme se odstli v Druhohorách, Jirka vyhlížel samozřejmě obří netvory. Ale prozatím jsme viděli jen holé skály, samý kámen a písek. Tak hoši zatím tu žádnou veleještěra nevidí. A co tamhle? Podívej. Kde? Tohle je veleještěr. Ten mrňous. Vždyť je to želva. Docela obyčejná malá želva. A přece, Jirko, koukej. Draci. Létající nestvůry. Panečku, letecký den. Skutečně. Letadla pravěku. Pteranodonti. To je podívaná. Pozor, pozor, kluci, letí se na nás. Skoč se. Jirko! Pozor! Jedem ke břehu. Už letí pryč. Snad už se nevrátí. Chtěli se asi podívat, co tu chceme. Báli jsme se zbytečně. Tady to stojí, že se živí výhradně rybami. Jo, výhradně. Tenkrát přece lidi nebyli. Tak je nemohli žrát. Viděl jsi, jak na mě otvírá zobák. Potvora jeden. Ke břehu, Jirko. Snad už dají pokoj. Uvidíš. To je nový. To jsem se vymáchal. Kluci, pojďte na břeh. Jirka se musí usušit. Podívejte, kluci, co je tu kolem stromu. Tady je těch rostlin a keřů dost. Třeba tamhle. To je skoro les. Ty stromy se podobají docela našim, jako u nás doma. Hlavně ty vysoké. To jsou borovice, ne? Vypadají tak. A říká se jim araukárie. Jejich dřevo má v sobě spoustu pryskyřice, budou se nám báječně hodit na táborách. A ty dole, ty jako palmy, to jsou cikasy. Některé rostliny tu prožívají novověk. A málo se už v budoucnosti na nich změní. Kdežto zvířata budou k všelijakým proměnám ještě potřebovat miliony a miliony let. Jirko, Petře! Co je to?
Co myslíš, že to je? Styracosaurus. Podle toho kostěného límce z trny vypadal hrozivě a bojovně. Ale bylo to velikánské tupé zvíře. Měl sice lebku 2 metry dlouhou, ale v ní mozeček tak malý, jako má naše kočka. Běhali tu i rychlejší ještěři, ale než jsme mohli pomenovat, byli pryč. A tahle lezoucí pevnost, to je Stegosaurus. Připadal nám jako umělý stroj v podobě zvířete. Jako kdyby ho postavil nějaký poblázněný inženýr. Ty štíty ho chránili před napadením. Nosil na sobě zbroj jako rytíř. Byl mnohem větší než bitevní tank. A když byl v nebezpečí, bránil se osnatým ocasem jako palcátem. V Druhohorách žilo mnoho podivných tvorů. Tak jednou při proplouvání skalnatým pobřežím jsme narazili zase na jednoho. Byla to taková kombinace kachny s klokanem. Jmenoval se Trachodon. Jendo. Psst, ticho. Nakreslil jsem si jeho podobizmu. To byla další kořist pro náš deník. Ale největší úlovek, největší kapitola Druhohor byl Brontosaurus. Snad největší zvíře všech dob. Když jsme ho poprvé zahlédli, stuhli jsme strachem. Naše zvědavost ale překonala bázeň. Zaveslovali jsme blíž. Ta obrovská hora masa opravdu nebyla nebezpečná. Už proto, že v její hlavice bylo málo chytrosti. Malinký mozeček nestačil vládnout tak ohromnému tělu. A proto měl Brontosaurus ještě jedno mozkové ústředí. Ve hřbetě. Byl rád, že se vůbec hýbe. Tihle ještěři žili nejraději ve vodě. Ta jim totiž pomáhala nadnášet jejich strašlivou tíhu. Vždy vážili kolem 40 tun. Vesluj pomalu, Jendo. Ať se ho prohlídneme. Nebojte se. To já neopr. Tak se mi zdá, že se ta hora pomalu obrací k nám. Opravdu, otáčí se na nás. Otočíme to taky. Pro jistotu. Tak dobře, zaber levou. Kluci, počkejte. Co je? Já si ho musím vyfotit. No vidíš. Přece bez něho neodjedu. Úplně jsem na to zapomněl. Počkejte. Nehýbejte se. Děkuju. Hotovo. A pozor. Teď si nás všim.
Vážně. Půjde přímo k nám. Radši pojedeme pryč. To bude nejlepší. Výzkumem zbytků vymřelého tvorstva se zabývají paleontologové, kteří Kluci, se tam se něco hýbá. paleontologické dějiny. Tam naproti. Jako kdyby lezla skála nebo co. Je to Stegosaurus. Škoda, že už je tma a že ho není líp vidět. A tamhle, koukejte, druhá potvora. Teď vylezla. Hned jak se rozednilo, přepluli jsme řeku. Chtěli jsme se podívat na stegosaura. Byl už jistě mrtvý. Od včerejška ležel pořád na jednom místě. Tady byla příležitost dostat se k ještěrovi. Sáhnout si na něj. Vidět ho zblízka. Možná, že jenom spí. Kde pak? S ním už je konec. Pojďte blíž. Asi je vážně po ně. Vždyť ti to říkám. Ten už neví o světě. Teprve zblízka člověk vidí, jaká je to ohromná nestvůra. To je jako obrovský tank.
Dobře, že je po něm. Aspoň si ho pořádně prohlídneme. Není to dobře. Je škoda, že pošel. Mohli jsme si ho chodčit. Ty máš ale nápady. To bych rád viděl, jak by zoskrotil takovou potvoru. Jako Brunsvík toho lva. No By to se ti asi určitě. povedlo. Ošetřil bych mu rány a bylo by to. No znáte to, ne? Jak mu Brunsvík ošetřil rány, ale vše s ním. Víte, jak by kluci koukali, kdybych si ho přivedl domů? To by bylo něco. To je pravda. Ale jde o důležitější věc, Jirko. Přece jsme nevěli jen pro nějakou senzaci nebo dobrodružství. My chceme vědět, jak vypadá život pravěku. A to je náš cíl. A máme štěstí, že si můžeme všechno okouknout. Všechno poznat na vlastní oči. Proto jsme tady. A musíme toho využít. Všechno popíšeme, nakreslíme a změříme. A já ho vyfotím. Ze všech stran, Petře. Každou maličkost. Jak budeš chtít. Prima, začni tadyhle od hlavy. Ti kousek dál a níž. Tak je to dobrý. Než to uděláš, asi ho tady změřím a nakreslím. A deník jsem nechal ve člunu. Jirko, prosím tě, skoč mi pro něj. Zase já, mami. My si to tu zatím připravíme. Jen běž. Tak dobře. Pro vědu dělám všechno. Dobře. A teď ještě druhou stranu. A zas jenom tu hlavu. Petře, kdybys chtěl, já mám tady notýsek. Dobře, Jendo, to zatím stačí. Změříme ho na kroky. Hezky tady od hlavy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kroků, Petře, až sem. 9 kroků. To máme asi 8 metrů. Teď si vememe ještě ten štít. Třeba na prsty. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To bude asi 6 decimetrů. A teď ještě šířku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je stejná míra, napiš to. Výška i šířka 60. Souhlasí? To je Jirka. Asi si něco stalo. Došláp ho neštěr. Podle těch strašných stop to musel být nějaký obr. Viděl jsi ho? Neviděl. Už to bylo, když jsem se přišel. Konec. To se nedá spravit. Je úplně rozbitý. To je celkem v pořádku. Deník, kluci. Tady je a nic mu není. Aspoň, že ten nám zůstal. A stejně už dál nemůžem. Nebreč, Jirko. To nic není. Uděláme si bor. Tak to půjde. Stromů je tu dost a pojedeme dál. Správně. Dojedeme až do konce. Neboj se. Dokážeme to. Naše výprava se nevzdá, Jirko. Věděli jsme už dřívějška, že mlha na téhle naší řece ohlašuje změnu. Byla jako nějaká opona, za kterou se vždycky objeví docela jiný svět. Ještě starší a podivnější. Podle plánu naší cesty
to teď měl být Karbol. Kraj nekonečných močálů a jezírek. Všecko vypadalo vážně a přísně. Všude bylo ticho. Příroda mlčela jako zakletá. Petře, pojď sem. Podívej, že poznám, co je to za stromy. Které? Tamhle u břehu. Tam. Ta skupinka u vody. Vidíš? Že to jsou přesličky, viď? Tam dole u vody, to jsou přesličky. Ale ty obrovské stromy vedle nich, to jsou plavuně. Místo všech těchto podivných stromů budou tu jednou stát důlní věže. Protože zde dole se začíná tvořit uhlí. Tudy budou jednou sjíždět horníci do šachet. To bude ovšem trvat ještě celé dlouhé věky. Počkej, já to odházím. Je to tady nějak moc. Toníku, Počkej, už jdu. kluci, s tím se nedá hnout. Stejně už dál nemůže. To se dalo čekat. Podívejte se, tudy neprojede. No dobře, ale co teď? Půjdem pěšky. Vezmeme všechno, co tu máme. A je to. Ale nesmíme dokonce nic zapomenout. Všecko budeme potřebovat pro další cestu. A hlavně ten deník. Na ten musíme dát zvlášť pozor. Jirko! Jirko, pojď sem. Tiše. Vem taky něco. Tiše. Slyšíte? Cvrček. Určitě cvrček. Cvrček. Někde tu je. Co tomu říkáte? To je toho. Jako kdyby to něco bylo. Ten kluk má nápady. Co pak to může být? Jak ho znáte, to něco určitě objeví. Hoši, právě jsem našel karbonské zvíře. Ukáž. Co? No, vědec nejsem, ale tohle jistě necvrlikalo. Vždyť je to obyčejná stonožka, ty cvrčku. To vím taky. Však já najdu, co to cvrliká. Je to tady slyšet. Daleko ale nechod. Je to tu samá zrádná bažina. Ať nezapadneš.
Náš deník. Jdeš, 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 otač, jdeš, jdeš, to dělám. Potvora jedna, jdeš, otač. Jdeš, jdeš, jdeš. Slyšíte? Je to on! Konečně! Tam odtud je slyšet. Asi tímhle směrem. Pojďte mu naproti kluci. Ať se v tom bludišti zbytečně nemotí. Je to dobrý, uslyšel nás. Kluci, tohle by se mu nemělo odpouštět. Za to dostane vážně nářez. Však si ho zaslouží kluk jeden. Ahoj kluci, tak já už jsem tady. To jsem rád, že jsem vás našel. S tím pískáním, to pomohlo. Víte, co se mi stalo? Mě vlez do cesty ještě, nebo mlok, já nevím. Ty bys to Petře jistě poznal. Najednou na mě vystrčil hlavu a já jsem... Že nevíte, co jsem udělal? To nevíme. Ale víme jedno, že se nechováš jako člen výpravy. Jsi kluk a nic jiného. Všude sama bažina, ty se couráš Bůh ví kde. Člověka by tě pořád hlídal. Já jsem s ním zápasil a zahnal jsem ho a byl to hrozný ještě. No to musel být moc hrozný, je ti to vidět i na kalhotech, potřebuješ převinout. No, jen pojď hezky s námi. Když vy mi to nechcete věřit, Podívej, nemluv zbytečně a pojď. já jsem s ním opravdu zápasil. Dělej, my musíme najít tábor dřív, než zapadne slunce. Jirko, na. Slyšíš, na? Jirko, pojď sem. Podívej se, jak jsme to tu prýma udělali. Budeme spát v suchu. Jo, pán se urazil. No jo. Prosím tě, co to pořád hledáš? Deník. Nemůžu ho najít. Vždyť jsem ho sám ukládal. Někde tu jistě bude. Dával si ho do torny. Já to viděl. Podívej se lepší. Já vím. Ale není tady. To ti musel cestou vypadnout. Víš, asi jak jsme lezli přes ty stromy. Co mám dělat? Hledat ho tady v té bažině, to nemá cenu. Stejně už ani nevíme, kudy jsme šli. To je hrozné.
Nejcennější věc. Deník. Všechny záznamy. Všechno je pryč. Deník. Je to on. Nechováš se vůbec jako řádný člen výpravy. Jsi kluk a nic víc. Nebo jak jsi mi to říkal? Kluci, ten Jirka. Tak si pojď sednout. Tak ukažte, jaký to tady máte. Já tam teď všechno zapíšu. Hlavně jak Jirka zápase s tím mlokem. A jak našel deník, to je věc. Správně, to byl Jirkův největší úlovek. S nalezeným deníkem, jako by se nám vrátila naděje. Chybělo jen málo a náš deník mohl zůstat bez konce. Prošli jsme bludištěm karbonu a pak už to byl jen poslední kus cesty. Stáli jsme na prahu Siluru. Silur. Samá skála a balvan. Jak když se země promění v kámen. Nikde ani stéblo trávy, ani keř, ani brouk, nic. Tady nemohlo nic žít. Moře. Poprvé jsme viděli moře. Bylo široké, bez konce. Jeho velikost nás ohromila. Tam někde v dálce, v dobách, které si člověk nedokáže ani představit, tam byl počátek všeho tvorstva. Tam se zrodil život. A je ta voda slaná? Co říkáš? Je ta voda slaná? Tak to zkus. Tak co? Věříš, že je to moře? Škoda, že je tu tak pusto. Bez života. Podívej se tamhle. To jsou mořské řasy. A to už je život. Prozatím jenom ve vodě. Ale bouře občas vyhodí na břeh. Některé sice zahynou, ale některé se udrží. Časem si přivyknou na vzduch. A tak porostou první rostliny. A jednou z nich budou velké lesy. To ale bude trvat miliony let. Tady jsem něco našel, kluci. Zase kus života. Z kořápky nějakých korýšů. V mořích budou určitě spousty. Takhle se dostávají až sem. Podíváme se tedy kolem.
Kluci, koukejte, co mám. Vidíte to? Jirko, víš, co je to? Ne. Trilobit. Opravdu? Tak to je trilobit číslo 2. Vždyť si už jednoho našel. Pamatuješ se? Vidíš, kde ho mám? Tady. A tak měl Jirka najednou v rukou trilobity 2. Jsou vedle sebe a přece hrozně daleko jeden od druhého. Leží mezi nimi 500 milionů let. A tenhle kámen, to je kus dějin naší země. Teď tomu Jirka konečně rozuměl. A o to nám šlo. To byl cíl naší výpravy. Seznámit ho s pravěkou přírodou. Nikdy ani on, ani my nezapomeneme na to, co jsme viděli. Život se pořád mění a roste. A je stále v pohybu, jako mořské vlny. A tak to půjde bez přestání. Věčně.